Also das sind auch noch tady vidíte, že to pokrýjí sranda, jo? Vypravuje tu tam, protože jsme tu na hodinu. Vy tady stojíte, protože na hodinu. Ještě, že tam není všechno, že je úplně nejde. Neví, co bych vám dal. Thank you.
Thank you.
sociální podpora rodiny nepomůže. Tady opravdu bacha. Ta trať je čím dál složitější. Tam koleje nepomoklí. Já si myslím, že by to bylo lepší zvládnout. A teď jsme v televizi doma večer. Před hokejem, ano. Petr Brzek mal tady hrozně ledy v funkčíně, to přijde se a udělal to dobře. Ale zúčastnil se, jasně, dobrou volu. Ten hák dobrou volu, to je dobrou volu. Ještě jedna cesta.
Cesta tady, přesně tak, je. Ano. Je to odpátí z rukou. Je to má zkušená jízda, tam to stíhá.